Tai chi chuan jako dobrý pomocník při nápravě špatného držení těla, snížené stabilitě, slabé koordinaci. Proč vlastně cvičit tai chi chuan pro zdraví? Jak vlastně postupovat při nápravě špatného držení těla, snížené stabilitě, slabé koordinaci? Lidské tělo je organismus složený z mnoha částí, které na první pohled, na oko, pracují nezávisle a samostatně. Avšak jenom proto, že nejsme schopni si uvědomovat souvislosti, to neznamená, že v našem těle nejsou. Hluboké propojení a celistvost se dá uhádnout už jen z fyzického ohraničení člověka. Toto propojení je však daleko širší a hlubší. Člověk reaguje na počasí, děje přírody a zvířat a zrovna tak citlivě reaguje v součinnosti s pohybem vesmírných sil. Bohužel mnoho lidí jednostraně upíná a uzavírá svou mysl, proto nejsme schopni cítit jemné instinktivní podněty a změny. To, že nevidíme logiku dané věci, neznamená, že tam logika není. Pravý problém přichází s časem, vlastně s jeho průběhem, dějem. Nic není věčné, nic netlí v nečinnosti, dokonce ani kámen ne. Všechny věci kolem nás plynou a žijí. Jedná se o sled rychlých i pomalých, mělkých i hlubokých dějů. Vývoj je všudy přítomný. Tajtičuen je všestraným nástrojem, jak své tělo uvádět v rovnováhu a přirozenost. Tajtičuen nechává mysl i tělo plynout a žít v souladu s jejich stavem a procesy. Zároveň odpoutává neustále tlaky mysli a bloky těla. Tajtičuen nabízí zcela jinou práci s myslí a tělem, než jakou každý den zažíváme a máme naučenou. Člověk při své praxi získává klid a nadhled. V dnešním překotném vykloubeném světě se tato idea může jevit jako naivní a jednoduchá, ale její celkový dopad a prospěch pro lidské tělo je nedozírný. Zkuste se zastavit. A nechat opět přirozeně běžet své tělo, jen tak, samo o sobě. Usídlujeme se v očích hrudníku a rukách před obrazovkami, ale bohužel žijeme s tělem, které obsahuje daleko více částí. Neoddělujme se sami od sebe. Spojujme se.